i vlastně teďka ve Villachu to byl strašně důležitý zápas a ten doma samozřejmě taky a z Villachu jsme dovezli velmi důležité 3 body a doma jsme tomu potvrdili, takže je to super, že teďka z těchto 2 zápasů máme plný počet bodů a myslím si, že nám to psychicky hodně pomůže do zbývalých 2 utkání. No, to bylo spíš seknutí než hit, rozhodně to posoudil jako krosček, se mi zdá, ale tam to bylo sekání a to, že bylo to takový první moment, takový bolestivý trošku, ale trocha ledu to spravila za chviličku. Tak vlastně tam se bojovalo v rohu a David Bartoš vlastně s Jilovem se tam nějak posunuli po mantinelu a potom David vlastně mě tam viděl a nahrál mi to, já jsem to jenom vystřelil a prostřelil jsem to, no, takže spadlo to tam. Tak já si myslím, že máme spoustu kluků, kteří už odehráli spoustu takových zápasů a myslím si, že už s tím máme zkušenosti, takže si myslím, že v závěru jsme si to vítězství pohlídali. Tak já myslím, že se snažíme každý zápas hrát hodně agresivně, hodně bruslit a prostě nenechat soupeře vůbec hrát a dobře napadat a já si myslím, že se nám to povedlo a o ten gól jsme byli šťastnější. Tak my jdeme vlastně, my se asi nedíváme dopředu nebo dozadu, my jdeme prostě zápas od zápasu a zatím se nám to daří, takže máme poslední 2 zápasy v té nadstavbě a my se na to připravíme 100% a budem chtít vyhrát teďka v neděli v Dortmundu a potvrdit to a vlastně už si zajistit to playoff.